Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem ze hry Hearthstone, ve které se podíváme opět na solo adventures a hlavně na nové class challenges, které se nám odemkly po dokončení, po bolestivém dokončení druhého křídla. Nové class challenges jsou za Variora proti Garovi, au, a za Šamana proti baronu Gedonovi, což bude taky opravdu zajímavý. Za Warrior Class Challenge dostaneme odměnu X-Flinger, 4 mana za potvoru 2-5. A kdykoliv tahle potvora obdrží nějakou damage, udělej 2 damage nepřátelskému hrdinovi. Zajímavé. Ale nějak mě to... Nevím. Já za Variora nehraju, takže... Nevím, co s tím. A Šaman dostává... Lava Shock. Udělej 2 damage. Karta stojí 2 many. Udělej 2 damage a odemkni si všechny overloaded mana krystaly. Což... A jo, proč ne? Ono... Když to tomu Šamanovi vyjde a má hodně overloaded krystalů na nějakým třeba 5., 6. kole, tak tohle to může třeba pomoct docela. A je to další removal, který se ještě k něčemu jde. Tak pojďme na toho Variora. Vůbec nevím, co od toho čekat, ale mě ten Gar byl opravdu vtipnej teda. Ten mě dostal v té normální, v tom křídle, tak jsem zvědavej teda jako jaký má ten Warrior balíček a co teda je. A mám pocit, že teďka už to budou fakt challenges, ze začátku je to vždycky taková sranda, haha, i to první křídlo bylo hodně takový jako jednoduchý a teďka už to bude o ničem jiným. Co máme? Rampage, poškozenému minimum 3-3, Enrage plus 1 attack a kdykoliv tenhle minion obdrží damage, získá jeden atak. Čeho se zbavíme? No asi ničeho. Vůbec nevím, jako co můžu dostat ještě dál, jestli tohle je dobrý nebo blbý. On vlastně má... Jasně, no tak v podstatě... V podstatě to téma tohodle deku variorského je Enrage. Protože on dělá jedna damage všem minionům a tohle to se Enrage ne všechno. Tak jo. Máme Execute. Magma, což se bude hodit. Něco dvoumanovýho nemáme, ale Dragon Egg. Whenever this minion take damage, someone... kdykoliv tenhle ten... Aha. Ale použijeme asi tohle sto. Tím můžeme zabít nějakého tohohle parchanta. Jednoho zabijeme. Obdržíme jednu damage. Příští kolo buď to zahrajeme... Frothing Berserkra. Anebo Egg. Egg a... Bezerka zahrajeme. Postupně to vymlátíme. Ježiš, to bude hrozný. Wow! Já mám chuť zahrát dalšího. A on summonne jenom jednoho Velplinga. Stejně nic jiného hra. Ale dáme Execute. Dáme Execute. Zabijeme jednoho. Já chci dát Execute na tohodle, abychom se jich zbavili takhle v pohodě. A dáme Garovi. Au, ok. Ty už by měli mít dostatek damage, abych ho zabil, ne? Dobrý no, tak ten Garta je zase opravdu...
jenom taková fun. Takový fun challenge. Dáme mu 19. No, to je asi největší frothing berserker, který jsem kdy viděl. No, tak ta karta tomu asi odpovídá. Ne, tak asi bude dobrá. Já nevím, fakt za Variora jsem ještě se nějak... nedostal, abych za něj hrál. Vím akorát o těch jejich šílených control decích a to mě nějak neláká zatím ty control decky. Ještě jsem tomu moc nepřišel na chuť. Samozřejmě do pozdějších fází toho žebříčku se to určitě hodí, ale... zatím mě teda... OK, jasně schoříme. Zatím se mi teda víc líbí nějaký ty rush agro deky, ty rush face deky a takovéhle věci. Ha, co máme? Jasně, no takže tohle to bude určitě deck závislý na tom, že si odemknete ty Overlord krystaly, protože tohle to dělá Overload, tohle dělá Overload a tohle nám odemkne Overlord. Já budu říkat Overlord, proč ne? Overload krystaly a Doomhammer, super. Windfury, Overload. Který ten hrdina vyvolal toho Ragnarose? Tenhle co? Tak příští kolo, ne Lavašok, ale Totem asi. Totem, kecám, Outbound Elemental. Jasně. I když on vlastně získává buff, co? When you play the card with Overload. Ne, až zahraju kartu s Overload. Super. Má něco Overload? Tohle to má Overload. Já to budu muset zničit, nebo mi to zabije. A hlavně, když neutratím přesně 4 many, tak dostanu do ksichtu za 5. Taunt. Healing totem. Living Bomb. Hele, nezapomněl, já jsem hrát. Nezapomněl, dobrý. A... Taunt. Wow, 7-8 taunt. Za 5 many. On dostane plus... Aha, sakra. On mi udělá 5 damage. To on to přežije, tenhle ten. Ale já si možná zahraju spíš Doomhammer, protože zahrát tohle tak je zase zbytečně zabitej. A příští kolo budu mít 6 many, takže nebudu mít, vlastně budu mít 4 many. Takže můžu zahrát tohle a pak tohle. Jasně, to zahrajeme takhle. A dáme to ještě jednou, proč ne? Musíme ho zabít co nejrychlejc. Tak, příští kolo budeme mít 4 many. Samozřejmě zase dostal to nejvíc, co mohl. Ovšem teď je problém, že potřebujeme zabít tohohle parchanta. Jo, Ježíšmarja, nebylo, nebo ne... Kurňa, nehraje on ty gianty? Asi jo, co? Potřebuji utratit 4 many. Takže tohle a tohle? Asi jo. Problém je ale, že mi to... Já ho nezabiju, no. On mi buď to udělá za 7 do mě, anebo za 7 do tohohle. No teďka otázka, no, je to on co hrál ty? Ty, já už si to nepamatuju. Kurník. A jedno. Jako nechtěl jsem, no jasně no, on má ještě tohle.
nechtěl jsem jít za... Nechtěl jsem jít tím Doomhammerem do něho, jako bych dostal 14 damage, to je napřed. Třebu 6 utratit, to máme. Ale zase ho nezabijeme. Ale máme taunt aspoň. Co bych nám mohl minule hrát taunt. A doufat, že dostanu spell power. Třeba jim zahrát příště tohle. Power burst. 4. Ale unlocknem si ty, unlocknem si... Výborně, a zahrajeme tohodle. A on je mrtvej. Tak. Ne, to byl Majordomus. Už vím. Ano, sledujete... Velice profesionální Hearthstone video. Jo, ale ne, tohle to už bylo něco zajímavější. Tohle challenge. S tím šamanem. Ten varior byl zase spíš takový sranda, no. Ale tak to je hlavně tím Garem, no, to je způsobený. Ten Gar je takový, že jakmile přijdete trochu jak na něj hrát, tak už je to v podstatě jednoduchý, si myslím. Ale ne s každým deckem ho samozřejmě dostanete. Ten šaman už byl o něco zajímavější, tam ukázal v podstatě, jak si pohrát s těma overload krystalema, jak vlastně to s nima chodí, no. A pro někoho, kdo za toho šamana nehraje a není zvyklý na ty overload krystaly, tak si myslím, že to je docela slušná ukázka toho, jak vlastně fungují ti šamani. No nic, tak to bylo zase všechno z Class Challenge. Je to poměrně krátký, no, odemykají pouze dvě vždycky za každý křídlo, tak se uvidíme zase v příští týden, ne? V sobotu se uvidíme, myslím, že v pátek odemknou křídlo, třetí, já to v pátek večer nahraju, což bude zase strašná zábava večer po práci to nahrávat, ale co bych pro vás neudělal. A v sobotu by to mohlo vyjít někdy v poledne, odpoledne, tak nějak. Takže jo, a já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Class Challenge a z Hearthstone a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.